Třeba lyžaři, jakožto reportéři Snowtour, trávíme v zimě skoro každý den na sněhu a bez kvalitního oblečení by to opravdu nešlo. Proto je naším dalším vánočním tipem oblečení Helle Hansen, o které nám víc řekne Štěpán. Ahoj Štěpáne. Ahoj Andy. A já se tě zeptám rovnou na filozofii značky Helle Hansen. U nás je to jednoduché, protože v podstatě naše filozofie ctí jedno jednoduché motto. Naše oblečení používají profesionálové po celém světě a jejich zpětná vazba je pro nás ta nejdůležitější. To znamená, naším cílem používat nejkvalitnější materiály, nejkvalitnější membrány a to samé přenést na koncového zákazníka, který prostě lyžuje na běžném svahu. Mně se tady rovnou líbí tahle kombinéza, která je hodně svítivá. My jsme si řekli, že pro vyznavače freeridu ve své podstatě nejgeniálnější oblečení bude jednokus, celooblek, kde není možnost, aby se tam dostal jakoukoliv cestou sníh. Je to třívrstvé nezateplené lamino s membránou Helitech Professional, vodním sloupcem na úrovni 20-25 tisíc mm na metr čtvereční. Overall je vybavený technologií H2Flow, lepší regulace tělesní teploty na zádech a další novinkou je kapsa Life Pocket. V této kapse jsme testovali teplotu při minus 20 a tahle kapsa je schopná ten telefon držet na plus 2 stupních neustále. To je paráda, vy ale nemáte oblečení jenom pro freeridery, je to tak? Je to tak. Vyhledem může být tato bunda, Alpha 2 Jacket, naše nejpodávnější bunda, klasický alpský lyžování, super zateplená, čtyřcestní stretch. Takže dá se říct, že Helle Hansen hřeje, není jen zima, ale zároveň reguluje tu teplotu, takže se člověk nespaří a krásně to větrá. Přesně tak. A co je důležitá věc, jste na svahu vidět. Tak to je paráda. A máš ještě nějakou takovou zajímavost o Helle Hansenu? Všechny naše zimní výrobky mají speciální nosačku Skifry, to znamená, dneska je možnost získat jednodenní skipa zadarmo ve více jak 55 rezortech po světě. A co se týká České republiky, tak v tuhle chvíli jsme schopni tenhle skipa si získávat na Lipně a na Dolní Moravě, co jsou vlastně dva nejprémiovější rezorty v České republice. Tak já ti děkuju a doufám, že si lidi ten svůj dáreček Helle Hansen pod stromečkem najdou. Díky.